Zdarec, jmenuji Pantis a já vás opět vítám u dalšího videa. Dneska jsem si pro vás připravil vlog. Na mém kanále samozřejmě je to i první vlog a velice rád jich udělám i víc. Samozřejmě podle toho, jak bude čas, samozřejmě podle toho, jak taky bude chuť a co mě samozřejmě napadne natáčet. Jak jsem zmiňoval na Facebooku, měl jsem původně jet do Olomouce, kde jsem měl vlastně natáčet prostě vlogy a různý prostě videa pro vás. Bohužel stala se tady jedna věc, že jsem bohužel to musel zrušit a musel jsem jet dneska sem na Moravu, teda na Šumavu jsem chtěl říct. Ke všemu se samozřejmě dostanu. Takže jsem to musel zrušit a přijel jsem teda nakonec sem. Další věcí, než ještě budu mluvit vlastně o Šumavě, proč jsem tady, je taky další věc, že teda konečně už mám vlastně nějakou lepší tyč nebo lepší techniku na natáčení. Jsem konkrétně tady s mobilem, protože je to výhodnější a rozhodně mě nebaví furt to prostě držet a takhle aspoň to můžu si to pořádně nastavit. Pak jsem chtěl říct ještě jednu věc, že jelikož vlastně já nemám možnost moc natáčet teď s foťákem, protože není nikdo, kdo by mi to střihal a já momentálně ani na to nemám ty prostředky, tak jsem řekl, že aspoň budu natáčet něco pomocí mobilu. Já ještě konkrétně vůbec nevím co, ale prozatím to jsou spíš takový vlogy, které jsem vlastně dělal jakoby na Facebooku a co bude dál, já teď bohužel přesně nevím, protože není čím natáčet a já prostě jediný, co tady teď vlastně mám, je tenhle ten mobil, což mi dá se říct hodně pomáhá. Teď bych chtěl vlastně začít tím, proč jsem tady vlastně dneska na Šumavě. Bude to takový vlog, udělal jsem si sem takový i výlet. Za první je to z toho důvodu, že máme tady takovou vlastně menší chatku, dá se říct. Jedeme sem vlastně z jednoho jediného důvodu. Ještě než přistoupím k tomu důvodu. Ráno jsem vlastně chtěl natáčet vlog, ale vstávat ve 4:30 a vlogovat nebylo pro mě dost snadný, takže jsem se najet, udělal jsem v podstatě, co bylo potřeba, připravil jsem si to a musel jsem v 5 hodin vyjet, takže já jsem ani opravdu neměl 5 minut na to prostě ani natočit něco, já jsem prostě vstal jsem, připravil jsem si všechny věci, najedl jsem se, oblík a vlastně ještě další věci kolem toho, takže to zhruba trvalo půl hodiny. A tak se vlastně řekl, že vám tady vlastně řeknu, jak tak nějak plus minus byl celý ten den, ukážu vám ještě vlastně nějaký záběry, co jsem tady natočil a podobně. Chtěl jsem vlastně něco udělat během cesty, chtěl jsem udělat nějaký takový video, jenomže jelikož já jsem se na tuhletu výpravu vydal jenom s dědou a ten bohužel s mobilama moc neumí a neumí ani moc natáčet, umí jenom, dá se říct, fotit, tak jsem teda samozřejmě i celou vlastně cestu řídil, takže jsem vlastně neměl možnost. Takže já jsem se vlastně přijel asi v 8 hodin, potom co jsme sem vlastně přijeli, tak jsme vlastně vyložili vlek a teď vám povím tu příhodu, kvůli čemu jsem vlastně dneska stával ve 4:30 a kvůli čemu jsme sem vůbec dneska jeli. Já mám nám jeden takový příklad, samozřejmě se to vztahuje i na mě s dědou. Představte si, že máte v podstatě nějaký pozemek, dejme tomu nějaký pole nebo nějakou louku, les, cokoliv, co je prostě vaše. A teď si představte, že je v takovém okolí banda blbečků, který taky vlastnějí nějaký tyhle ty pozemky, lesy, louky a podobně. A oni prostě chtějí vlastně od vás ty lesy a chtějí vlastně od vás tyhle ty pozemky. Ten chlap, co vlastně volal dědovi, tak řekl, že prostě se má skácet nějaký strom. My jsme nevěděli jak je, takže jsme vlastně přijeli na to místo a děda vlastně volal tomu chlapovi, který to je strom a podobně a podobně. Ani ne za 10 minut, co vlastně jsme se byli podívat, tak už tam přijel ten chlap se svým synem
a ukázali nám, o který strom vlastně jde. Jde tady o to, že nám ty dva chlapi řekli, že jsou tam vlastně dva stromy, nebo teda dokonce tři, než začal jedním stromem, a pak přeskočil na tři, že jsou vlastně, že mají blbou špičku a že jsou napadený nějakým kůrovcem, já nevím, že jsou pro něčím napadaný a že se ty stromy prostě musí uříznout. A já vůbec netuším, proč by řezali naše stromy na našem pozemku, který jsou naše, a oni do toho absolutně nemají co vrtat. Oni dělali hrozně chytrý a chtěli prostě nás tímhletím úplně rozhodit, zničit nás a těch stromů nás prostě zbavit. Ono je nezajímalo to, že prostě tamhle o 10 metrů dál je pozemek tady dědovýho kamaráda, který tam má těch stromů ještě víc a který jsou na tom ještě hůř. Takže on radši, než aby šel za tím chlapem, tak jde radši za náma a všechno nám prostě vyklábusí nějaký ty své nesmysly. No a v podstatě vlastně šlo teda o to, že prostě řekl, že se tyhle ty stromy musí prostě uříznout a nazdar. Oni nám řekli, že nám to prý udělají, nebo že nám prý za ty stromy zaplatěj. A dokonce nám za ty stromy chtěli zaplatit 5krát míň, než vůbec ten samotný strom má hodnotu. Takže nás ještě chtěli obrat, ještě dělali z nás svině, teda ze sebe dělali svině, a potom vlastně, co nám tam řekli, tak jsme se prostě s dědou sebrali a odešli jsme. Protože jsme prostě zjistili, že tohle to absolutně nemá cenu. Nikdo nemůže zasahovat do něčího pozemku, co vůbec není jeho. A ještě jedna věc je taková, že posledně, co tady děda byl, tak od té doby vlastně zmizely 3 stromy, ustekli v obrovskou břízu, modřan, já nevím co ještě, nějakou borovici, stromy, které mají neskutečně velkou hodnotu a stromy, které absolutně vůbec nepatřily jim, ale prostě patřily nám a které prostě byly na našem pozemku. Tak jsme teda řekli, že to s Jirou necháme bejt. Nafotili jsme si prostě ty stromy, které nám zničili, nafotili jsme si prostě ty stromy, které jsou naše a které oni nám chtěli zničit. Ale nevíme, co s tím prostě budeme dělat, ale tohle to byl vlastně ten důvod, kvůli čemu tady vlastně jsme. Takže my jsme vlastně mohli vyjet už třeba v 5, teda nevím, 6, 7, ale chtěli jsme tady být dřív, protože tady ještě musel dělat další věci. Potom jsme teda přijeli domů, jenomže prostě jak znám svýho dědu, ten o tom mluvil ještě další 4 hodiny a ještě dokonce o tom mluví teď v 7 hodin. A upřímně člověk je z toho dost na prášky, když to prostě slýchá celý den, furt prostě poslouchat jedno a to samý dokola a už ho to vlastně dost teda nebaví a dá se říct, že už to teda vlastně nebaví ani mě. Potom, co jsme vlastně přijeli, tak já jsem vlastně začal sekat trávu, protože neskutečně velká tráva, co tady narostla. Seká se to snad, mám takový dojem, letos poprvé. Měli jsme vlastně nakoupit, mezi tím jsem vám vlastně natočil nějaký video, jak to tady vlastně vypadá v okolí. Potom, co jsme se vlastně vrátili, tak já jsem vlastně potom začal sekat celý den trávu, vždycky jsem si dal pauzu, pustil jsem si nějaký video, abych si nějakým způsobem odreagoval, uklidnil. Protože je to na mě poslední týden opravdu hodně a už ani fakt nemám poslední 2 dny vůbec síly ani na cvičení, ani na nic. Pak jsme vlastně ještě opejkali, no a teď už vlastně jediný, co mi zbývá, je vlastně domů. Takže já se vlastně omluvám, že celý den jsem vlastně skoro nic nenatočil, natáčím jenom přímo tenhle ten vlog, ještě vlastně tenhle ten moment, ještě pro vás vlastně můžu něco natočit během vlastně cesty domů, ale jelikož já vlastně 95% cesty vlastně budu mít za volantem, tak vlastně pak asi udělám nějaký vlog až potom, co vlastně přijedu domů. Mimochodem, kdyby někoho napadlo, že by si chtěl udělat hezký výlet na Šumavu, jmenuje se to tady Sušice, je to vlastně směrem z Prahy směrem na Strakonice a od Strakonic, já nevím, potom ještě vlastně někam dál, tak musím říct, že je to tady hrozně moc hezký. Ještě ke všemu vlastně dneska bylo strašně moc hezký počasí, krásně se to všechno povedlo a i procházka člověku hodně prospěje a hlavně prospěje hodně v tom, když má strašně dobrou náladu, je hezký počasí, člověk tak nějak počiluje
vypustí na chvíli všechny ty negativní myšlenky a prostě všechno, co mám v hlavě, na chvíli se vyčistí. Ale pak je tady ta věc, kde prostě dělá celou dobu mele o těch dvou blbcích. Takže vlastně jste tam, kde jste vlastně začali a bohužel líp to teda vlastně nedopadlo. Další věc, jsou tady fakt hrozně moc hezký místa, dá se tady vlastně v okolí, kde jsem já, dá se tady fakt všude procházet. Já vám vlastně natočím tady, jak to vlastně tady ta krajina vypadá, dá se tady chytat ryby, fakt tamhle jedno takový krásný místo, kam bych se chtěl fakt podívat, ale teda upřímně vycházet kopce se mi teda nějak moc nechce, ale velice rád bych se tam třeba podíval. Pro je to tady krásný vzít se nějakou slečnu nebo prostě někoho, s kým se tady dají prostě dělat takovýhle tury a já nevím, prostě něco se prostě dá vždycky podniknout, takže jestli chcete prostě, já nevím, na den vyrazit, samozřejmě můžete. I já samozřejmě jsem tady jenom na den, protože já jsem tady třeba den, dva, ale už mě to tady prostě přestává dost nudit, teda dost bavit, protože já když jsem vlastně vždycky přijedu, tak je třeba 8 hodin a nic se mi nechce dělat. Ale co mě asi absolutně nejvíc pobavilo, když jsem šel s dědou do Teska a on totiž je takový, že když mu něco řeknete, ať vybere něco levného, tak on vždycky vybere něco nejdražšího. A teďka, a to bylo i dneska, když jsme měli v plánu opejkat a stojíme u pultu, já říkám, vyber nějaký levný špekáčky nebo prostě něco na opejkání, něco levného. No a nakonec to dopadlo tak, že jsme teda opejkali klobásy. Což ještě budíš, ty byly fakt dobrý, byly pálivý, ale co mě fakt úplně nejvíc zarazilo, že děda kouknul po klobásách, kdy jedna stála 25 korun. A když vlastně nám to ta paní zvážila, my jsme si řekli o 4, a když to ta paní zvážila, tak to nakonec vyšlo za 4 klobásy na nějakých 140 korun. Takže to mě asi snad pobavilo úplně nejvíc. Nevzpomínám si nikdy, že bychom snad s dědou někdy kupovali takhle drahý klobásy nebo prostě něco takhle drahého na opékání, když on tady vždycky jakoby vybere něco dražšího, ale vybrat něco fakt takhle drahého je teda fakt opravdu potěšení, ale aspoň na druhou stranu zase to chutnalo dobře. To si zase samozřejmě nemůžu stěžovat, takže teď vám ukážu, jak to tady vypadá, pak přijedu domů, dotočím zbytek a zítra to video vydám, protože já přijedu až kolem 10. hodiny a ještě vlastně jsme nakládali celý vlek dřívím, takže musím to ještě všechno vyležit, což je ještě nejméně na půl hodiny a já nejspíš půjdu spát asi tak v 11. Ačkoliv bych velice rád tohleto video ještě dneska vydal, tak se mi to nepodaří, protože jenom samotný render toho videa trvá hodinu. Takže bohužel vyjde to prostě až někdy zítra. Kolem poledne, nevím, musím se ještě stavit ve škole v pondělí, kvůli nějaký blbosti, no a to bude asi tak nějak všechno. Takže jsem teď byl ještě na jednom místě, natočit pro vás ty záběry, takže se teď zrovna vracím domů, jedem už teda domů. Takže teď vám sem hodím nějaký záběry, jak to tady vlastně celý vypadá, jak to tady zhruba celý vypadalo. Snad se vám to bude líbit a uvidíme se večer. Zatím.
2 hours later. Takže já vás ještě jednou zdravím, tentokrát už teda tenhle den samozřejmě naposled. Nějaký kolem 11:30, jel jsem zhruba asi nějaký, já nevím, 3 hodiny jsem jel autem. Byla to fakt superová jízda, naprosto jsem si to užíval asi jako vždycky. Nejsem mě nějak moc unavený, i když teda řeknu vám, jestli 3 hodiny za volantem neustále 80 km je dost teda pech, protože se prostě furt musí dávat pozor, furt se musí podřazovat a hlídat si to, aby prostě ten vlek nedělal hlouposti, protože jsme tam měli naloženo asi půl tuny. Opravdu je znát, když prostě překročíte těch 80, tak ten vlek s váma neskutečně moc záže. Takže jsem naštěstí teda, nebo naštěstí my dva s dědou jsme teda dojeli domů v pořádku, nic se nám nestalo, ačkoliv tam teda bylo po cestě pár nehod, ale naštěstí nás to teda minulo. No a samozřejmě můžete teda očekávat zítra video. Já samozřejmě už se jdu jenom dneska najíst, kouknu ještě na něco na internetu, zítra ještě musím řídit nějaké věci, takže nevím, kdy ani tohleto video vyjde, ale budu se samozřejmě těšit u dalšího videa s váma. A děkuji, že jste se na tohleto video podívali, můžete dát like, odběr, můžete mi sdílet na sociálních sítích. Samozřejmě jakýkoliv dotazy, připomínky můžete psát dolů pod video do komentářů. Všechny informace o mě najdete dolů v popisku videa pod videem. No a to by teda asi bylo pro dnešek všechno, protože už toho mám dost a těším se na už jenom do postele. Takže si mějte hezky, čus.